Zrcadlo, zrcadlo, kde je na světě nejkrásnější? Sněhurka. Myslivci! Ano, materiálu. Zabij tu sněhurku. Ano, na zání. Myslivec se vydal na cestu. Myslivec šel a šel a vlastně narazil na sněhurku. Dlouho se rozmýšlel, co má udělat a rozhodl se, že ji nezabije, jak nakázala paní. Měl jsem tě zabít, ale dnes udělal jsem to, protože máš dobré srdce. A teď rychle běž. Jak ty paslíci přišli domů, objevili v jedné z postelí sněhurku. A rozplakali se. Ticho! Thank you.